Jestli máte doma jahody, tak si určitě upečte dnešní jahodový chlebíček, který stojí za to. Potřebujete jen pár ingrediencí. 230 g čerstvých jahod, 1 lžičku vanilkové pasty, 2 zarovnané lžičky kypřícího prášku, 1 lžičku soli, 150 g cukru krystal, 1 větší nebo 2 menší vajíčka, 250 g hladké mouky, 120 ml oleje a 120 ml mléka. Jako první rozehřejeme troubu na 180 stupňů a jahody nakrájíme na menší kousky. Cukr smícháme s mlékem, přilejeme olej a přimícháme vajíčka. Pro zlepšení chuti přidávám vanilkovou pastu. Nachystáme si formu, kterou vyložíme pečícím papírem a nasekané jahody vložíme do misky a přisypeme k ním zhruba 2 lžičky hladké mouky. To nám pomůže k tomu, aby se jahody po vmíchání do těsta a vylití do formy nepotopily na její dno. Hladkou mouku smícháme s práškem do pečiva a přesypeme přes sítku do těsta. Pořádně metličkou promícháme a vmícháme připravené jahody, které do těsta opatrně promneme. Těsto přelejeme do formy a pečeme při 180 stupních zhruba 35 až 40 minut, ale záleží dle trouby, takže kontrolujte špejlí. Po vytažení necháme chlebíček vychladnout a připravíme si polevu. Potřebujete 2 lžičky nasekaných jahod a moučkový cukr plus lžičku mléka. Jahody vidličkou rozmačkáme a přidáme cukr. Čím více cukru budete přidávat, tím bude poleva hustší. Přidáme mléko a zamícháme. Pokud se vám cukr pořádně nerozpustí, můžete tak jako já použít mixér, ve kterém směs rozmixujete. Takto připravenou polevu nalijeme na chlebíček a můžeme podávat. Já doufám, že si recept vyzkoušíte, není to nic složitého. Jednoduchý dezert, který můžete podávat jak k čaji, tak ke kávě. Mějte se moc hezky, přeju vám dobrou chuť a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj.